Ahoj, jsem Babu a vítám tě u další epizody podcastu Proměna dokonalá, kde dopodrobna rozebírám, jak fascinující svět kolem sebe na zahradě můžeš mít, aniž by ses nadřela. Dneska se podíváme na téma, který se mi objevuje často v inboxu. Je hodně propíraný na sociálních sítích a je to obrovský magnet na prachy. Ale ještě než se do toho pustíme, pojďme si říct, jak to bylo se strašilkou, na kterou jsem se ptala na konci minulý epizody. Strašilka je hmyz s proměnnou nedokonalou. To znamená, že po vylíhnutí z vajíčka se už nápadně podobá dospělci. Několikrát se v průběhu vývinu slíkne, přibude pár kosmetických úprav, jako třeba křídla a voilá z roztomilýho klacíku je lítací větev, se kterou už nikdo nechce radši nic mít, aby ho nesežrala. Jestli nevíš, kdo byla strašilka Olin, nezapomeň si doposlechnout minulý díl, kde vysvětluju, co je proměna dokonalá a nedokonalá a na co se můžeš v podcastu těšit. Dneska se vrhneme do tématu hmyzích hotelů nebo hmyzích domků. Schválně se jdu ještě podívat, pod čím to lidi nejčastěji vyhledávají. Takže vede hmyzí hotel, pak až hmyzí domeček. Domek skoro nikdo nevyhledává, takže to jsem zase mimo trendy koukám. Jestli jsi o hmyzích hotelech nikdy neslyšela, tak ti závidím tvůj lidský domeček na samotě bez signálu, internetu, schránky a sousedů. Nevěřím, že někdo takovej totiž existuje, protože je k vidění úplně všude. Ale možná někdo takovej je a tak to v rychlosti vysvětlím. Hmyzí hotel je uměle vytvořený domeček, který má jediný úkol, a to poskytnout bezpečný úkryt a klidný místo k hnízdění užitečného hmyzu. Nájem pak samozřejmě platí v naturáliích, očekává se od nich opylování nebo jiná služba na zahradě, to je jasný, jsme v Česku, tady není nic jen tak. Je to super zábava pro děti, který tady můžou pochytit první důležitosti o hmyzu, jako je chování různých druhů, hnízdění a pozorování různých etap hmyzího života. A protože každý zodpovědný rodič touží po vzdělaným dítěti, to je jasný, že jo, stal se z hmyzích hotelů velký biznis. Prodávají se od maličkých za pár korun až po ty větší a velký za několik tisíc. Dokonce jsem se nedávno setkala s lidma, kteří hmyzí domek brali jako jejich takový vykoupení za hříchy páchaný na zahradě, jako stříkání chodníku randapem, hubení hmyzů insekticidama a podobně. V našem rozhovoru padla dokonce věta: my přírodě pomáháme, máme hmyzí hotel, tak se to přece vyváží, když pak občas něco postříkáme. Jdem na ty hotely. Kdo v nich má bydlet? Ideální představa mnoha prodejců hmyzích hotelů jsou všichni. Jenže to není úplně možný, ale k tomu se ještě dostaneme. Ve výsledku je to taková docela pěkná ozdoba zahrady, ale funkční to moc není. Povím proč. Aby byl hmyzí hotel funkční, je potřeba, aby byl specializovaný a ne pro všechny. Každý hmyz totiž upřednostňuje jiný apartmány v jiný destinaci. Stejně jako já bych nemohla bydlet v Praze v paneláku, drvodělka by nemohla bydlet v hlubokým stínu na průvanu. Tady bych ráda ještě upřesnila, jak to s těma domečkama a hotelama vlastně je. Oni ani tak neslouží totiž na bydlení, ale na hnízdění, na kladení vajíček, dozásobení potravou a zašpuntování v případě třeba samotářských včel. Během roku se pak vylíhnou z vajíček larvy baštěj, pak se zakuklej a na konci léta vylítávají noví dospělci. Tím to ale nekončí, spousta druhů se vrací do hnízdiště na zimu, zalezou si a přečkají krušný časy. Takže využívají hmyzí domky dvakrát. Co uvnitř hmyzích hotelů nebo hmyzích domů, domečků najdeme? Určitě tam najdeme slámky, stébla, bambusy, navrtaný díry, děrovaný cihly, naskládaný plochý kamínky. Zkrátka různý otvory. Ty by měly nejčastěji využívat samotářský včely neboli včelky samotářky. U nás jich žije víc než 600 druhů. Nežijou ve společenstvích, ale vystačí se sami. A tak jim k životu a rozmnožování stačí jedna taková malá komůrka v hmyzím domku. Každá samotářská včela upřednostňuje jiný průměr otvoru a jiný materiál, ve kterým se schutí zabydlí. Převážná většina z nich hnízdí v půdě, takže hmyzí domky vůbec nenavštíví. Tvoří takový kopečky z vyhrabaného materiálu s dírkou uprostřed. Možná si je někdy potkala, lidé často zaměňujou s dírkama třeba po žíželách.
Jiný samotářský včely si rády dělají hnízda třeba v cihlách nebo mezi nima. Jiný zase vyhledávají k hnízdění už hotový dutý stonky rostlin, třeba v bambusu, slámě nebo rákosu. Není vůbec výjimka, že by hnízdili i v ulitách hlemýždů nebo v dutinách po dřevokazným hmyzu. Některý vůbec nehnízdějí v čerstvém dřevě a vyhledávají trouchnivějící dřevo. Většina z nich upřednostňuje ale chodbičky kolem 15 cm. Takže ti je asi jasný, že takový ty sranda hmyzí domečky, který mají asi 5 cm hloubku, nejsou moc k ničemu. No není to úplně jednoduchý. O včelách samotářkách se určitě v budoucnu ještě rozpovídám, protože jsem zjistila, že spousta lidí, kromě včely medonosný, žádnou jinou včelu nerozlišuje. Přitom jsou to většinou ony, co oddřou opylení toho, co máš na zahradě. Už na to přišli i někteří zemědělci a sadaři a uměle jim staví hnízdiště u polí a sadů. Domky se stéblama nebo děrovaný cihly je dobrý umisťovat na slunný, teplý a bezprůvanový místa. Takový ty místa, které jsou míň náchylný na šíření bakterií a plísní a budou si je včelky samotářky vybírat spíš než cokoliv jinýho. Nejsou pitomí, nenastěhujou se někam, kde by je mohla napadnout nějaká choroba nebo kde by byly víc náchylnější k nějakým parazitům. Jako hmyzí domky pro včelky samotářky jsou skvělý třeba takový ty rákosový zástěny na balkóny. Jestli jsou osídlený nebo ne, poznáš tak, že tam, kde by měla být díra, je najednou takový víčko, ucpaná díra nějakým materiálem, hliněným nebo dřevěným, slepeným slinama. Další, co můžeš v kupovaných hmyzích domcích najít, jsou různý kusy trouchnivějícího dřeva. Ty můžou osidlovat, jak už víme, taky včelky samotářky, ale jsou důležitou složkou potravy i různých bezobratlých živočichů, kteří jsou na něm přímo závislí. Třeba tesaříci, ty se vyvíjejí ve dřevě různých jehličnanů, ale i listnáčů, to podle druhu tesaříka. Roháči, ty se zase vyvíjejí v trouchnivějícím dřevě ve styku se zemí. Tady už je to fakt věda a chtít po larvě brouka, aby žila v pár kouscích dřeva v nějakým domku, je podle mýho úplný sci-fi. V kupovaných hmyzích hotelích taky můžeme najít takovej vertikální podlouhlej otvor. Ten už tvarem napovídá, že bude pro něco, co buď někdo rozplácnul, nebo takhle placatej už je. Slouží to totiž pro motýly. Nebo spíš by měl sloužit, ale nedovedu si představit, že by si takový místo někdy našel. Internet říká, že se tady schovávají před deštěm. Řekla bych, že spíš ne než jo. A k zimování některých druhů v dnešní době to taky úplně nebude, vzhledem k tomu, že hmyzí hotely mají lidi na zahradě, kde je většinou víc boudiček a dům, takže si motýl spíš vybere místo chráněnější než nějaký hmyzí domeček, který někde visí na plotě. Dalším prvkem, který můžeme v hmyzích hotelích kupovaných někde v marketech najít, je horizontální podlouhlý otvor. Ten by měl sloužit k zimování slunéček. Slunéčko, to není taková ta žlutá koule na obloze, jo, to je beruška. Takže v létě bude tenhle prostor prázdnej a na zimu domek nesmíš sundat, aby se tam nějaká ta beruška, dobře, mohla zabydlet. Zase ale úplně nemyslím, že by to mělo úspěch stejně jako u motýlů. Další prvek, další materiál, to je lepší. Další materiál, který můžeš v kupovaných hmyzích hotelích najít, jsou třeba různý sena nebo nadrcený nějaký materiál, třeba hobliny. Ty budou úplně skvělej škvorník. Ostatně jako úplně všechno, co do takového hmyzího domku dáš. Škvor není náročný prakticky na nic, zároveň ti pomůže s likvidací mšic na zahradě. Ve společném hotelu, kde budeš chtít i samotářky, to ale dobře fungovat nebude, protože škvor má rád tmavý, vlhký místa, takže bych ho spíš ubytovala samotnýho ve škvorníku tam, kde ho zrovna potřebuješ. Na mým Instagramu babu.gardens najdeš návod, jak na škvorník. Hledej ho v příspěvku se škvorem. I v kupovaných hmyzích domkách nebo hotelích, nebo domech, nebo domečkách, nebo jak tomu chci říkat, se najdou ale dvě zásadní chyby. První průšvih je nezasíťovaný hmyzí domek. Tím nemyslím, že do něj nevede elektrika a voda, ale že na něm není připevněná síť nebo nějaký pletivo.
Není tam proto, aby materiál nevypadával ven, ale aby si z hmyzího domku neudělalo ptactvo švédský stůl. Jakmile se ti do domku totiž nastěhujou včelky, nakladou do stébel vajíčka, vylíhnou se larvičky a začnou uvnitř úřadovat, slítne se ti to tam jak na hostinu. Zejména strakapoudi a síkorky hmyzí domky úplně zbožňujou. Takže jestli si jeden den viděla víčko na bambusu a druhý den už tam není to zrychlený vývoj vlivem tvýho ekoprostředí na zahradě, ale tím, že krmíš ptáky. Taková síť by neměla být na hmyzím domku připláclá, to je k ničemu. Ale pár centimetrů od něj s okama tak velkejma, aby ti skrz prolítlo to, co tam chceš ubytovat. Třeba drvodělka, to je taková velká černá samotářská včela, určitě na Instagramu u mě si ji už viděla, tak ta potřebuje síť minimálně 45x45 mm. Samozřejmě v přírodě taky sítě na hnízdišti nemají, ale taky jich tam nebydlí x desítek najednou. Takže když už si je nakvartíruješ na jedno místo, tak je prosím tě i ochraň. Další průšvih, který v kupovaných hmyzích domkách můžeš mít a dělají si to i lidi sami, tak jsou šišky. Ono to svádí, já to chápu. Jsou hezký, je to další dostupný materiál, který do domku můžeš dát, ale bacha, je to past. Šišky totiž reagují na počasí. Když je slunečno a teplo, tak jsou úplně otevřený a když je chladnějc, tak se přivírají. Takže když se do nich něco ubytuje, každá změna počasí jim může ublížit. Každý ochlazení, kdy se šiška přivře, je může rozmáčknout. Když se na hmyzí hotely na různých e-shopech podíváš, určitě tě napadne, že by si ho doma mohla vyrobit. A teď teprve začíná to dilema. Když už, tak za mě je lepší udělat menší hmyzí domečky a dát je na víc míst na zahradě a rovnou je specializovat na konkrétní druh. Třeba udělat takový malý otýpky, delší slámy, třeba 20 cm, svázat je a strčit do oka plotu. Takovým otýpkám nebudu přidávat bezpečnostní síť, ale těch míst udělám několik. Včelky samotářky nejsou samotářky jen tak z truců, že jo, ale většina z nich o sousedy moc nestojí. Takže jim v tom bude i líp. Zároveň jim dám na výběr, kde by se jim nejvíc líbilo. Já mám na zahradě v loupáku, to je trvalkový záhon, špalek pro drvodělky s otvorama 10 a 12 mm. To ale proto, že tam drvodělky mám a viděla jsem, že samice hledala hnízdiště, jinak bych ho ani nedělala. O drvodělce chystám speciální díl, tak se na ní můžeš těšit. Vždycky je potřeba mít stébla nebo dutiny z jedné strany uzavřený. Nestavíme průchodák, ale domeček. To platí i u děrovaných cihel. Tam bych zase klidně dala několik cihel k sobě, ale zabezpečila je proti ptákům třeba králičím pletivem. Vůbec ale nejlepší je mít celou zahradu jako jeden velký hmyzí domek. Nechat ji z části divokou, neuklízet všechno, co kde spadne, nechávat starý stromy na zahradě, pařezy nebo silnější větve někde v záhoně, vytvořit kompost, udělat zahradu plnou příležitostí. Pak nám tam bude dobře všem. Když už hmyzu na zahradě uděláš bydlení, mysli taky na to, že třeba je taky umět nakrmit. Pestrá a vyvážená strava je základ nejen pro člověka, ale i pro hmyz. Tak nech zahradu rozkvíst různýma kytkama, který se prostřídají v kvetení od časného jara až do podzimu. O tom si asi taky uděláme ještě nějaký speciální díl, ať to máme někde po kupě. Co se týče designu, tak to záleží samozřejmě na celkovém konceptu zahrady. Může uprostřed stát velká boudička z cihel obklopená trvalkovým záhonem nebo na zdi umístěný čtverce v barvě oken nacpaný bambusem nebo nenápadně rozmístěný otýpky, kterých si oko návštěvy vůbec nevšimne. To záleží na celkovém designu zahrady i na tom, jak s domkama plánuješ nakládat. Existují i badatelský hmyzí domky, kterým můžeš vysunout bok a uvidíš podélně vnitřek dírky, kam nakladla samotářka vajíčka. No vynálezy jsou různý a pozorování se mezi nekladou. Myslím, že už si teď jednou nohou na cestě na obchůzku z zahrady, kde můžeš takovej hmyzí domeček vytvořit.
Za mě je to dneska všechno. Dej mi vědět pod příspěvek o téhle epizodě na mým Instagramu babu.gardens nebo do zprávy na Instagramu, jestli máš hmyzí domek a kdo ti tam bydlí. Uslyšíme se zase brzy.